Strana 37, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je tak. Jarka a Radek četli knihy. Jarka přečetla 15 stránek a Radek přečetl 21 stránek. No tady moc informací není na počítání. Tak uvidíme v Ačku. Kdo přečetl více textů, když víme, že Jarka měla na jedné straně přibližně 300 slov a Radek přibližně 200 slov. Tak to už vím teďka. Tak k tomu si uděláme takový jednoduchý zápis. Máme tady dva čtenáře. Jarku, Jarka a ještě Radek. Radek. A teďka Jarka ta přečetla 15 stránek a teda 21. Tak a teďka na každé stránce měla Jarka 200 slov, takže po 300. Po 300 slovech, ne 200, já jsem se tadyhle přehlédl a Radek tam měl po 200. Po 200. Takže teďka si to potrhneme a jdeme násobit, čili 15 krát 300 nebo 300 krát 15. No a to teda v hlavě nedám, takže já si to napíšu pod sebe. 300 krát 15, opět pravítko a já si ho tak a počítám. 5 krát 0, 0, 5 krát 0, taky 0. 5 krát 3, 15, 5 a jednička trochu dopředu. Jednou krát nula, 0, tak semhle sem zapsat, pod desítky také 0, jednou 3, opět pravítko, potrhneme a sčítáme 5, 4. Takže mně vyšlo, že Jarka přečetla 4500 slov na svých 15 stránkách, no a vy počítejte toho radka. Kolik toho přečetlo, tak si chvíli přerušte video a počítejte. Bezva. Takže vy jste počítali příklad 21 x 200 nebo 200 x 21, to už je jedno. A vy jste vypočítali, že Radek přečetl 4200 slov. Takže pokud to máme porovnat, tak tuto chvíli přečetlo, přečetla více slov. Jarka. Tak a teď se podíváme na B, kdo přečetl více slov, když víme, že Jarka měla na jedné straně přibližně. Takže tady je druhá, druhá možnost po 320, 320 slovech a tady 20 po 265. Tak, fajn. Tak to si myslím, že už zvládnete. Takže zase si přerušte video, vypočítejte a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máme. Tak, Jarka 4800, Radek 5565 a více textu, více slov přečetl tentokrát Radek. No a tady je ještě další úkoly. No možná, že by bylo docela zajímavé, kdybyste si vzali knížku a zjistili, kolik ve vaší knížce je slov na jedné stránce, no a můžete to vynásobit třeba počtem stránek, které přečtete za večer. Nevím, může to být docela zajímavé.